teraz to je poročí Slavík. Marta Jandová a Jakub Prataš tam je. Ten už nemoderuje, ten tam se jistý poročí taky. To je taky pěkný. S čím vystupujete teda na ulici? No, vy si dělal něco hudiny podobného. Hudiny to dělal? Je to taková věc, s kým se váže dobytek. Taky. Aha. Já jsem nejdřív jezdil s velkýma cirkusama, státníma, jo. A pak jsem jezdil po pouti, a byly ty poutový cirkusy takový. Porota je připravená, zlobte vás. Tak. Já nejsem si jistá, či je porota naozaj připravená. Ahoj, jste tady všichni? No! To se mě líbí. My vás nepoznáme, kdyby si ale se nám představili. Ale jakže nepoznáme, to je pán Kožišek, on byl v jedničce u nás v talentě. Jelikož jsem se nepřizpůsobil jim, určitě Bílá Pípala, Slavík i Krause. Co budete dneska dělat? Nech se překvapit, ty ohnivý kuře. Jo! A jedem! Pán to umí rozjet. Potřebujem dva lidi, kteří mě do určitých věcí svážou. Davide, Luizo, na scénu. Dobrý den, tak... Dobrý den. Celej. Co celej? To se říká, dobrý den, celej den. Celej, jo, celej. Tak, celej. Co bude vaším úkolem? Chcem mi vsadit do těch želez. Tímhle a tímhle? No, to budeš na konec, protože ta miska je na peníze, když vystupuji na ulici. Tady ne. Dobře, tak to. Pojďme na to vázání. Nebo tak. Tak to řádně přitáhni. No, neboj se. A je okolo krku, jste si jistý? Tak já to přitáhnu na tom krku teda, hej, keď to velmi chcete. A tady, tadyhle, už to. Dobré, je to. Tak, je to, jo. Tak jdeme, my se potom vrátíme třeba zase, kdyby vám to nešlo rozmotat. Už jsme začali, pane Kožíšku. No, musíš se dívat. A nespat. Jistě, pardon. Ne, tady ne. Ne. Pardon. Já jsem obsedlý pán. No to je akrobacie, panečku. V tomto věku toto... To je neuvěřitelný. To je lepší než křížovky. A víš, co by ti řekl Franta Kocourek? Co by řekl Franta Kocourek? Kdyby jsi držel klapačku, tak by tě vynes zube. Jo. Nevadí. Teresa Perkmerová by řekla Čáko Bello. Dneska to bude bezdrobnej, no. To byla zásadní asi chyba. Když jsem mu řekl, že je ohnivý kůže.